Pojďme k reprezentaci. Ty jsi se víceméně postavil za Franka, jak my mu říkáme pracovně v Zajíci. Když si vezmu být 5 let u nároďáku, je obrovský úspěch. A když tady do něj šijem, každý trenér, který odchází od nároďáku, který končí, tak je tady slyšet. Tak je popravený úplně. Tak je úplně jako na krev, z něj uděláme ňoumu, no, všichni. Jestli to byl Brickner, Uhrin, tyhle ty velký jména, Chovanec, Vrba, Jarolín, všichni šli jak z práskaných psy od tamto. Takže mě to je žinantní, protože ten chlap něco dokázal. Je to dobrý člověk.